Já vás vítám u kratšího tutoriálu, doufám, pro Adobe After Effects, ve kterém bych vám ukázal, jak do tohohle programu importovat Photoshop soubor tak, abyste v After Effects měli tenhle soubor jako kdyby zbombardovaný na jednotlivý editovatelný vrstvy. To znamená, abyste tam měli odlišený třeba barvu pozadí jako vrstvu, abyste tam měli odlišenou vrstvu textovou. A tím, že my můžeme takhle ten soubor z Photoshopu rozbit na jednotlivé vrstvy a konkrétně třeba tu textovou vrstvu můžeme využít pak tak, že na ní můžeme hodit nějakou tu animační předlohu a tak vlastně můžete využívat takhle dvou programů, pokud si třeba netroufáte na tvorbu nějakého lepšího textu v After Effects a umíte to ve Photoshopu, tak to můžete takhle využívat, propojovat a využívat vlastně oba tyhle ty programy. Takže já tady jenom ve Photoshopu se budu snažit vytvořit nějaký jednoduchý text, hodím tam jenom nějaký styl vrstev, tak aby tam nebyl prostě jenom čistý text, abyste viděli, jak vlastně funguje krásné to propojení mezi After Effects, Photoshopem nebo celkově prostě v rámci těch Adobe produktů. Takže když si vytvoříme takhle nový plátno, nebo jak se to tady tomu říká, tak zadáme si tady k pixely, dáme si HD rozlišení, transparentní pozadí, dáme OK. Předem upozorňuji, že ve Photoshopu nedělám skoro vůbec, takže kdyby se mi smáli, tak... takže si tady vezmeme text a já napíšu takhle CZ Tutorials. Pokud jste ve Photoshopu nový, tak ten text si potom buď upravíte rychle tady pomocí tady těchto nabídek, takže velikost textu, máte tady font, případně si vyvoláte, pokud to tady neznáte, tak tady k tomu slouží panel charakter, je to stejný panel, obdobný jako v After Effects tady, je to zcela totožný, pokud to tady nevidíte, tak stačí dát window a charakter, tady, nebo character, správně, jak by se to mělo anglicky vyslovovat. Takže máme tady text a my si na něj dáme nějaký styl vrstev. Tak jako zase v After Effects dáme layer stylized, tak ve Photoshopu, když kliknete takhle na tu textovou vrstvu přes pravý tlačítko a dáte blending options, tak my si sem dáme drop shadow, takže jako kdyby nějaký stín. Upravíme si tady jenom ten angle na 90 stupňů, distance trošku dolů, takže si tady vytvořím jenom nějaký stín směrem dolů a dáme si sem úkos a relief, nebo jak se tomu česky říká. To klidně můžeme nechat, nebude se tady zbytečně s tím nějak piplat, takže pokud prostě ve Photoshopu umíte, tak si tady vytvořte nějaký lepší text, dáme OK. Tak teď si dáme file a uložíme si to jako Photoshop soubor, takže soubor PSD. Napište to jako text do AE. Klidně si to pro jistotu můžete pojmenovat ještě jako PSD. Tak dáme uložit. Tady to potvrdíte. Teď se přesuneme do After Effects dvojklikem nebo přes pravý tlačítko v projekt panelu dáte file import a najdete si, kam jste si uložili ten Photoshop soubor. Tady k vaším adresáři a dáme otevřít. Tak teď my to tady dáme jako importovací druh, tady dáme jako kompozici a tady dáme editable layer stylize, dáme OK. Teď se nám tady vytvořila jako kdyby nová kompozice v projektu a když dáme dvojklik, tak se nám otevře jako nová kompozice a vidíte tady ten text. Vidíte, že to je jako kdyby obrázek a my, jelikož to teďka se chová jako obrázek nebo prostě jako kdyby nějaký soubor a není to textová vrstva, na kterou bychom mohli přesunout třeba ty animační předlohy textu, tak aby se nám to prostě nějakým způsobem rozanimovalo,
Tak my musíme udělat následovnou věc, nebo respektive tady vám ještě ukážu, tady máme ty Layer Stylize, máme tady Drop Shadow, stejně jako Bevel and Emboss, stejně jako jsme použili tady. I se stejnýma hodnotama to tady samozřejmě máme. A můžeme všechno zase upravit. Ale pokud bychom to chtěli rozbít na tu textovou vrstvu, to znamená tak, aby se nám to zjevilo jako textová vrstva, tak musíme kliknout pravým a dáme Convert to Editable Text. Tak a teď z toho máme textovou vrstvu. Všechno se tady stejně samozřejmě zachovalo, takže opět tady máme ty styly vrstev, takže Layer Stylize, takže teď to máme bez nich, teď to máme s něma. Když si sem dáme bílý pozadí, tak tady máme vlastně vytvořený ten stín, to si můžete všimnout tady, takže drop shadow, stín, tady máme ten úkos. A teďka už samozřejmě na ten text můžete aplikovat nějakou tu animační předlohu, takže dáme třeba raining, takže nám ten text takhle připrší a máte to. Takže tohle to je tip na propojování a vlastně využívání těchto dvou programů, pokud já vím, že mezi vama je asi hodně Photoshopáků, takže třeba tohle někdo bude využívat. Takže jenom takový tip, jak importovat Photoshop soubory do After Effects tak, abyste to tady měli takhle rozbombardovaný na jednotlivý vrstvy. Takže u dalšího tutoriálu zase někdy. Čau.